Tak, zdravíčko lidičky, já vás zdravím u dnešního videjka. V dnešním videjku se společně podíváme na jednu zábavnou hru. Jak jistě z názvu videa, všichni jistě víte, o jakou hru se jedná. Je to Stumble Guys. Je to zábavná hra, kterou může hrát skoro úplně každý, bez rozdílu věkové kategorie. Tak, co si tady krátce povíme o téhle hře? Tak, máme tady nějaký svůj herní profil. My máme teda herní profil Jerry Families. Máme tady 400 nějakých trofejí, z toho dvě koruny. To znamená, že jsme dvakrát byli první. Pak, co tady máme? Můžeme se tady podívat na nějaký herní shop, ve kterým jsou každý den jednou za 24 hodin. Je tady zábavné kolo štěstí, kde můžete vyhrát různé ceny. Jsou tam gemy, jsou tam oferky, skiny a tak dále. Podíváme se, co máme teda v tomhletom shopu. Máme tady startovací balíček gemů za 4 eura, pak tady máme za 8 eur nějaký ty gemy, oferky a nějaký piny, nebo co to je. Pak tady za 4 eura to samý je, akorát že je jiný množství. Pak si můžete koupit nebo aktivovat tenhle ten Stumble Pass. A v něm jsou nějaký ty speciální odměny, jelikož my to nemáme a nás to nepustí dál. A zatím nehodláme to kupovat. Můžete si to koupit buď za 8 euro, anebo za 1200 gemů. My máme 220 gemů, tudíž máme ještě na to málo. Tak, pak tady máte želvy ninji, zrovna teď vyšly nějaký, za 10 dní se mění. Je tady Donatello, je tady Rafael, Leonardo. Pak tady je nějaký mystický oblek, speciální oferka za 20 euro. Tak dále, jak jistě můžete všichni vidět. Tak. Pak tady máme nějaký ty svoje skiny, kde si můžete nastavit, jaký oblek chcete. Tohle je ten klasický, který dostanete na začátku. Tenhle ten jsme vyhráli. Old MC Bucket. Pak tady je nějaký MC Stimple. Pak tady nějaký Mukl, Hasič, Showman. Je tady voják. Je tady tenhle ten TMT fan a je tady tučňáček. My si vezmeme tučňáčka. Tak. Můžete si tady dát, ne, u tady toho to nejde, nastavit nějaký ty emotikony. A vyměníme si to. Nebo si to tam necháme. Necháme si tam ty, co tam máme. Tak. Co tady máme dál? Jsou tady různé animace. Máme teda zatím 3, protože jsme na začátku hry. Máme si tady tu pizzu. Tak. Pak tady máme Friends. My žádný přátelé nemáme. Pro ty z vás, kdo by si chtěl třeba zahrát a být součástí videa, tak může napsat do komentářů pod tohle video. Rád si ho určitě přidám. Pak tady máme nějaký ten workshop, kde můžete udělat, založit svůj nebo svoji mapu. Tak, to bychom měli. Pak co tady máme dál? Máme tady různé módy, turnaje, eventy. Podíváme se, jaký turnaje tady jsou. Tak, jsou tady za různé odměny. Máme tady nějaký turnaj legendární blok dash za 50 gemů plus tiket musíte mít. Pak tady je nějaký sněhový ten turnaj a clash turnaj za 15 gemů. Pak tady máme speciální eventy, ty jsou teda, tady nemusíte mít nic, můžete to hrát jak chcete. Jsou tady různé odměny, taky.
Tak. Tady můžete závodit, tady můžete týmovat. Tady máme želvy ninji. Podíváme se, co tady máme. Tady jsou různé odměny. Pici, želvy ninja edice, korunky a tak dále. To bychom měli. Tady si to můžete taky přepnout. Takže nemusíte vůbec jít do menu. Tady se dá založit party, servery a tak. Tak, ukážeme si tady ten pas. Se nám tady. Takže máme tady tohodle random skina. Tohle teda je, když máte ten pas. Tohle máme, už jsme otevřeli. Tady tohle to dostanete, když máte ten pas. Ty druhý odměny tam, kde je všude vlastně ten zámeček. Ticket různým, to už máme teda otevřený. A my už utočíme na další ticket. Tak, na konci je tenhle ten speciální ten. Tak a nám nezbývá nic jiného, ještě se podíváme tady vlastně, co je novýho. Mr. Beast. Rewards. Tak a my jdeme teda do hry, jdeme se společně podívat do hry. Na začátek si dáme asi ty motorky, zkusíme. Ty by mohly být lehký. Tak, jdeme do toho. Přátelé, držte nám palce. Hoďte tam lajky, zvonečky. A by nám to přineslo nějaký to štěstíčko. Tak, jdeme na to, přátelé. Jedem. Jo, a jinak hru můžete si volně stáhnout na různých konzolích, třeba například PS4, PS5, Xbox, Nintendo, počítač a mobil. To jsme neudělali dobře, Mezerníkem skáčete, klasicky jezdíte nebo chodíte SDA. Jsme druhý. Pokud jedete na tuhle zelenou šipku, dávám to větší rychlost. Máme tady i někde drift. Teda drift. Nitro, ale já nevím, jak se to pouští tady, left control. Ale to my nějak nemáme. Nevím, proč nám to nejde. Nevadí. Tak, jedem, tyhle ty překážky, tyhle ty sekery projedeme, takhle, do proti směru, ano. Teď nás to úplně otočilo. Nevadí, pořád jsme první. Ale nějak dlouho, sorry kámo, ty jsi tam dobře. To byl slide, který nastal. První místo nevadí, jsme druhý, postupujeme do dalšího kola, postupuje prvních 8, se kvalifikuje do další fáze turnaje. Tak, jdeme na to. Kdo tam postoupil dál? My jsme tam. Venku máme boušku, doufám, že nám to nespadne. Wow, je tady ta Hot Wheels Arena, Yeti. Wow, Yeti Hot Wheels Run Arena. Tak jdeme do toho, pojďte. Ne, kamo. Musíme někde najít potom v nastavení. Kde se pouští ten? Jo, tady, CTRL. Hmm.
Doháníme tady borce, to je první. Oh, a jsme druhý! Těsně vedle nám to uniklo, nevadí, už jsme přišli na to, jak se pouští dusík. Já, jelikož to teď momentálně hraju na noťasu, tak si to pouští CTRL. Ten dusík. Tak, gratulujeme tady vítězovi, Yetimu, nebo kdo to byl. Nevadí, dostáváme, i tak dostáváte tady, přátelé, různý XP body a trofeje a hvězdičky, za který potom teda dostáváte ty odměny. Tak, to bysme měli tohle. Tady máme nějakou tu. Já teda zkusím si dát tu klasiku, tady hned play dole. A to je 32 hráčů, jsou to 3 kola. A kvalifikuje se do druhého kola 16 nejlepších. Potom prvních 8. Do druhým kole už jich je 8. A ve třetím asi to už je závěrečný kolo vlastně. Hop. Hop. Ou, to jsme nevychytali. Nevadí, zkusíme to znova. Takhle hodíme smajlíčka. Hop. Jo. Počkáme si, ono je to tady tak trošku takhle schodí. Běž, Foreste. Teď. Tak, máme to tady prostředkem. GG, yes. Tak, jsme kvalifikovaní do dalšího kola, kde už nás teda nastoupí, jak jsem říkal, 16. Tak se podíváme. Podíváme se, už se nepodíváme, protože už nás je teda prvních 16. Tak. Koho tam máme do dalšího kola? Je tam královna, je tam gladiátor, je tam nějaký závodník, nějaká kočička, nějaký roboty a vzadu je nějaký ten indián. Tak, zkusíme to tady teda vyhrát. Schválně napište pod video dolů, pro ty z vás, kdo tu hru hraje, jaká je vaše oblíbená mapa a jaký je třeba případně váš oblíbený skin. Tak, co to máme za mapu? Jo, to se tady propadává vlastně. Ne. Mí to tady. Ne! Jaj, tak to bylo těsný. To bylo hodně těsný. Nevadí. Máme si další kolo. Tohle nám kolo. A my jsme tady teda level 23 v tom pasu. Tak. Tak, jdeme to zkusit, přátelé, společně znova. Nám to dá za mapu anebo nedá mapu. Tak jdeme na to. Pojď učňáčku, GG. Smalíčka pěkně, tak. Smalíčka a máme to tady. Hop. Hop, yes, to jsme vzali pěkně, hop. Hop. Stávej, kobro. GG. Ne. To bylo.
A jsme tam. Úkol první splněn, překročili jsme první kolo. Pokračujeme do druhého kola. Round 2. Tak. Kdo tam bude dál s náma? Co tam je ten karatista, judista? To asi nebude. Bude to tenhle ten Karel IV. Dámy a přátelé, Karel IV. Tak. Roky 2. Wow, zdravíme tě roky. Jsou tam dva stejný. Král zlatý tam je. Rafa 11. Wow. Co to je za mapu? Laser Tracker. Ne, pardon. Jdeme také na prostředek, asi. Wow, tak teď to jede z obou. Z obou stran. Yes. Druhý úkol splněn, postoupili jsme do finále mezi 7 nejlepších. Většinou ve finále těch 7-8, no. Tak. Mám radost, splnili jsme to, dostali jsme dole odměnu a máme tady sněhovou mapu. Tak pojďme, máme tučňáčka, musíme vyhrát. Máme nějakou výhodu. Běž, pingvíne, běž, pingvín. Pingvín, všude samej pingvín. Pěkně. Co? Co to bylo za lák, viděli jste to? Tak ten musel vyhrát o mikro setinku. Ne. Tak to bylo velmi těsné. To je škody, přátelé, už jsme to mohli mít. Mohli jsme tam mít vítězství. Mohlo tam být vítězství, v samém závěru nám to ukrad. Ukradl nám to, zloděj, zlodějíček. Škoda, to se mi nestalo. To byl teda mega mikro. Wow. Tak, nebudeme se k tomu vracet. Tak, máme tady další mapu a to jsou ty kostičky. Aha, ou. Aha, bubci. Jsem tam, jako první. Paráda. Parádička. Je tam miminko. Je tam nějaký ten skunk. Co to je, liška? Pinokio tam je s náma, přátelé. Pinokio, nosatej, velký nos, Pinokio. Wow, nějaká nová místa. Mapa laserová. Kudy máme jít? Kudy? Pinokio se drží. Jo, fuj, tak to bylo těsný. Bylo těsný. Oh.
Ne! Ne! Oh my god! Škoda, no, to vítězství nám bylo tamto a mě to furt nějak bere. Nevím. Dobrý. Jdeme na to, jdeme znova na to. Škoda, že nám to nevyšlo. Tak pojď tučňáčku. Pojď tučňáčku, tučňáčku. Pingvín, pingvín, jo pingvín. Je pingvín, je to Kinder pingvín. Pingvín, pingvín, yeah. Pingvín. Ješ pingvíne. Tak. Pingvín. To bude těsný. Aha. V klídečku. Škoda, no. To byla škoda. XP budíčky nám jdou. Jdeme na to, pojďme do druhého kola, pojďme. Je to škoda, mohli jsme mít už hezké první vítězství. Vlastně dvakrát jsme mohli být už první, ještě při těch... GG. Hej GG. GG. Oh, jsem nechtěl. Tlak? Oh. Tlak? Co je? Co se děje? Proč? Nejde nám to, proč? Proč nám to nejde? To je škoda auto. Nechce nám to jít, nechce. Prostě ne. GG, yeah. Tak pojď, teď to urveme.
Pěkně, pěkně, pojď tučňáčku, pojď. Teď to bude těžký. Ať se jsem udělal blbě, blbost. Co je, Pingy, proč? Oh, lagy. Lagy! Smajíčky. Čus. Jsme tam. Tak. Co to je za mapu? Co to je? Co to je? Yes. Ani nevím. Tak a máme tady velké finále, grand finale. Let's go! Round 2, fight! Jsem tady upravím trošku mikrofonek. Takže tady vysmějeme, borce. Pojďme. Oh, okolo nás těsný. Oh. Bum. Už to padá. Už to padá, přátelé. Utíkej. Ne. Zase škoda. Nejde nám to. Můžete vidět, zrovna hra není až tak jednoduchá. Zkusíme změnit trošku mapu. Co? Asi ty motorky znova. Motorhle si dáme, ty želvy asi. Zkusíme ty želvičky. Co říkáte? Jo. Tak jdem na to. Round 1. Let's go. Wow. Let's go. Oh.
Zame, otevři se, je, to jsem asi měl vzít ten sír. Nevidím. Nic nevidím. Ou, oh, byli jsme jako druhý. Vždycky nám to první kolo, ty první dvě kola nám vždycky jdou, ale to finální kolo, jak můžete vidět, to prostě nám nejde. Chybí nám taková ta třešnička, jak se říká, na dortu. Tak pojďme, pojďme. Go! Satisfaction, let it go. Tak pojď. A máme tady vodní svět. Běž, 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 bracho. Jedem, jedem, jedem. Rozjeď to, bomby. Bomby, pingvíne, bomby. Tady to moc nepřepálit. Tady takhle si skočíme. Tady taky. Hop, hop. Hop. Au. Au. Druhej, druhej. Tak a jdeme do třetího kola, opět finále. Like pro finále. Like pro finále. Tak jdeme. Jdeme to zkusit. A máme tady nějaký vodní park. Ne, ne. Já nechci být druhý. Já nechci být druhý. Škoda. Proč? Ne, proč nám to nejde? Padá hodinu. Těžký, těžký moc. Nejde to, nejde nám to. Tak teď. Ou, ale to už je pozdě. Opět finální kolo, opět jsme to nezvládli, nevadí, jdeme dál. Hrála tohle ta Kativera. Kativera. Nice Kativera. Kativer. Mm.
to škoda, přátelé. Je to škody, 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 škody. Tak pojďme, pojďme společně, pojďme, pojďme. Jsou to nervíky, nervíky to jsou. Ne! Proč? Proč, proč, proč? Pum, sorry, kámo. Sorry. Yes. Květ se udělal hezky. Hezky, přátelé, se udělal. Tak pojďme si pro naše první vítězství v této krásné hře. Jdeme na to. Lost Temple. Kam spadnu? Co blázníš? Tak, takhle, takhle, takhle. Takhle. Bylo trošku takový, takový trošku. Pojďme, pojďme. Tak tohle, tohle teda. Těžký, moc, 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 moc těžké. Hodně těžké. Tak a my se blížíme na level 7. Potom nám to tady odevře další odměnu. Kolikátku to je? Oh, oh, oh. Tak pojďme, pojďme, pojďme. Tak, co nám to vylosuje, jakou nám to vylosuje, oh, vodní svět, jdeme na to.
super slide. Yeah, to bude super slide. OK. Kam? Proč jste mě strčili? Au, au, bolí, bolí, au, bojí, bojí, au, bojí. Bojí. O, jedem. Co je? Lagy. Pingy, pingy, pingy. Chtěli jsme to vzít tou zkratkou, ale to nám nevyšlo. Vrtulka, au, jo. Boom, GG, yes. Tak, přešli jsme opět přes první kolo. Tak, pojďme pro naše první vítězství. Pojď, pojď. Co to je za koule? Oh. Druhý jsme byli zase v samém závěru. Tak, postupujeme do finálního kola opět. Tak, pojď. Pojď. Pojď si pro to. Tučňáčku. Pingvinku. Šup, šup, šup. Oh, ty jsi to nestihl, kámo. A pěkný skin. Stdr David. Tak pojď, poslední kolo, závěrečné. Opět finální, tohle jsou ty borci, kazeta tam je, tušňáci. Pojď, pojď. A je to naše! Jo! Jo! Konečně nám to vyšlo! Jsme tam, vítězové! Dejte tam odběr, like, koment a jedem dál. Máme tady naše první vítězství a ťapaťa, my vás tady vítáme. Yes! Yes, to chceme, ano. Continue. Nice. Nice to meet you. Yes. Chceme. Tak se nám to podařilo, přátelé, na závěr tohohle videjka. Tak jo, videjko je u konce. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, dejte tam zvoneček, odběr, like. A budu se těšit u dalších videí. Brzy na viděnou. Čus.